Musím se přiznat, že z téhle cesty jsme byli pořádně nervózní. Vydali jsme se do země, kde 70 let vládne komunismus a život fakt není jednoduchý. Na druhou stranu jsme věděli, že nás čeká Karibik a nádherný pláže. Písek a pláž je tady opravdu jako z letáku. Dostat se z Česka na Kubu bylo vždycky dost složitý, ale nově Fisher lítá přímým letem a nás pozvali, aby jsme se to vyzkoušeli. Nejsme kredy. Hlavně asi kolik je? 6 ráno? Vstávali jsme ve 4 a jdeme na letadlo. Santa Clara. Naprostej nezvyk, že nikde přestupujeme a letíme asi 11 hodin přímo až do naší destinace. Habanec. Já mám 4 gangster. Tak tady jsme na Kubě, baby! Ano! Habana! Yeah. Thank you, very nice. You're welcome. Thank you. Tak tady máme pro sebe celý tady autobus cestovní kanceláře. They're touristic. Pojď se co očekáváš od dnešního dne? Realitu Havany. Pojďte, pojďte, měří hombre, pojď. Havana! Havana, baby! Tak konečně, jeden z mých splněných snů. Ale ne. Ne, fakt, vždycky jsem chtěl do Havany. Ale jenom z jednoho jednoduchého důvodu. Protože tohle Habana. Maxim Kubánec, takže jsem happy. Dneska máme taky jedno odpoledne v Havaně, tak uvidíme, co stihneme. To jenom stačí otočit kameru a... No, thank you. Můj první poznatek hlavně je, že jakmile jenom vyjdete ven z autobusu, tak okamžitě vám nabízejí taxík, doutníky a chtějí se s vámi kamarádit. Samozřejmě proto, abyste jim dali dolary. Za všechno špatný prý může Amerika, ale dolary nevadí. To byla dneska největší hláška v autobuse. Jo, pobavilo mě, že žraloci tady dřív byli, ale už odpluli do Ameriky. No a tamhle je bar, kam údajně chodil Hemingway. Úlet je, že Havana je přesně taková, jak jsem si představoval. 100%. Ani o trošku jiná. Čiže tady je docela hodně turistů. To jsem taky čekal, že to bude mít. No. A vždycky, když řekneš, že jsi New America, tak hned kámoš. My jsme z Česka, Republika Čeko, a on hned. Komunist, Čekoslovákia, good, no American. Jaký máš funfaktík zase? Mám dva. První je, věděli jste, že Max umí výborně španělsky. Hola, para mí un café con leche. Vamos, vamos. Per favor. Ne, já říkám vamos, je to rychle. Señor, kolik vydělává běžný Kubánec? $40 měsíčně. $40 to je úlet. No, kolik je to třeba české? $40 je asi tak litr. A s nimi souvisí to, že byste všem měli dávat dýška, protože z toho žijou. To není jako v Japonsku. V Japonsku za váma normálně běží, když jim dáte dýško a když vám vrátí ty peníze, protože přece by se nikdy nevzali. Linda, bonita, Juan, tu? Juan, nome. Nome, a ver, para la princesa, nome. Bésalo. Ah, momento. Bésalo. Bésalo mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésalo mucho, que tiene miedo tenerte, perderte después. ¡Ahí va! Quiere mirarte a los ojos. Besarte en la boca, él está junto a ti, muy lejos de aquí. I love you. Bésalo. I love you, baby. Baby, baby, baby. Baby. El aplauso. Very nice. No, thank you. I love you. Bésala. I love you. Yeah.
Dobre. Já podle mě musím být úplně červený. Já jsem tak úplně styděla. Nejenom, že jsme tancovali, já jsem ji zpíval, to po mě nikdo v životě nikdy neviděl. Ale besala, už víme, že besala znamená pusa. No, tak tohle bylo skvělý. A stálo nás to 400 pesos. Samozřejmě chtěl dolary, ale to jsme neměli. Ale chtěl 5 dolarů. No, chtěl hodně. 5 dolarů nebo 5 euro. Ale podle mě se zasloužil. Já si tak myslím. Jako představ si, kdyby jsme tady byli třeba na první rande. No, jakože ty lidi jsou tak kamarádský. No jsou, no ale... Dokud nechtějí peníze. No ne, dokud nezjistí, že nemáme. Že nemáš dolary. Protože to nevěděj, co jsme udělali. Zase habána tady, hele. Zásadní chyba, co jsme udělali, byla dolarová. Brutální. Brutální chyba, protože tady se vlastně jako platí místníma pesos, ale hlavně chtějí dolary. Nebo eura. Nebo eura. Ale prostě dolary vám tady vlastně zařídí všechno. A pokud dáváte dýško nebo něco podobného, tak je lepší, když máte právě ty dolary. Pokud tady jdete vybrat, tak vždycky vyberete jenom pesos a vlastně nikde tady ty dolary neseženete. Takže vy je sem reálně musíte přivíst a ještě musíte mít rozměněný na 1 dolarovky nebo třeba 5 dolarovky, abyste měli nějaký ty rozumný dýška. Takže jestli někde na Kubu, dolary sebou. A všude tady na nás koukají jak na úplný chudáky, protože dáváme prostě tady dýška v pesos, který oni vůbec nechtějí. Což je takový trošku problém. A občas se bojíme, že třeba nic nekoupíme, ale naštěstí často jde platí kartou. Jsme na náměstí Revoluce tady v Havaně a za mnou na baráku můžete vidět Fidela a Che Guevaru. Byla tady úplně v nadživotní velikosti, tady na jedním z hlavních náměstí, kde samozřejmě jezdí spousta starých amerických aut, které tady zůstaly ještě z doby, než vlastně Amerika uvalila embargo na Kubu a od té doby už tady vlastně jako žádný nový americký auta nejsou a většinu nových aut, co tady vidíte, jsou buď z Číny nebo i nějaký z Ruska a tak dále. Jezdí tady taky mimochodem spoustu Jigulů, což je dost vtipný. A z toho, co jsem slyšel, tak každý obyvatel má příděl paliva asi 16 litrů na měsíc. Asi si dokážete představit, kolik takovýhle auto žere a nevím, jestli jako ujedou 100 km za měsíc, nevím, jak to funguje, ale je to každopádně zajímavý tady. Tady je úplně skvělý příklad to, jak to funguje na Kubě. Obrovský kapitol. Tady je Naomi a tamhle rozestavený spadlý barák a koně. Naprosto s klidem, ale můžu říct, že jsem byl na hodně místech a nikdy jsem neviděl nic podobného. Fakt? No, nikde. Ani v Jižní Americe, ani v Mexiku. Nikde. Tady starý auta, ten vibe. A vlastně to je takový milý tady. Že třeba v Brazílii a v Mexiku jsem se reálně třeba i víc bál s foťákem a tak, než tady. No tak tady já se vůbec to třeba nebojím. Nebo ty jo? Ne, ne, právě že to příjemný a čekal jsem to, že to bude možná i trošku taky horší. Taky jsem myslel, že to bude horší, že jak nás strašil třeba ten no, pán. No, no, všichni nás tady strašili, ale lidi jsou mega milí. Buena vista. Jigulik. Tady máme za sebou úplně esenci Havany. Starý auto, baráky, úplně krása. Tady máte jednu stranu, která vypadá takhle. Tady tohle. Představ si, že bydlíš tamhle v tom okně. Koukám tamhle na tohle. A koukáš tamhle prostě na druhou stranu. Tady to zeský téma musí být jak za komunistů u nás. Mně tady ta část přijde jako velice domácí. Což to bylo? Prasátko! Celý. Prasátko Pepa! Pepa Barbera Alba! Ale tady se mi to mega líbí, to má dobrý vibe. Tady, ale to je nějaký výjimečný festival, ne?
festival Salzy, ne? Nebo čeho to bylo? A? Myslím, že ano. To říkali. To bude dneska to bude poprvý a naposledy, co jsem kdy v životě byl natočený, že tančil. Teda v Dubrovníku jsme taky tančil, teda jakože... V Dubrovníku jsme taky tančili, tango. Tady máme Salzu, co bude příště, ča-ča. Finální hodnocení Havany. Zůstala bych tady, přesně jak jsi říkal, kvůli tomu, že bych si chtěla třeba drink nebo nějaký bar, ale jinak vlastně jeden a půl dne stačí. Co se o tom myslíš? Já jsem z toho nadšenej, ale vlastně mi přijde, že mi ten jeden den úplně stačil. Dal bych tomu 8 a půl ze 10, abych byl úplně objektivní. Takže Havana, doporučujem. No a když vám necháte nějaký dýško, tak si můžete být jistý, že vám tady vytvoří něco kreativního. A tady jako krátce z Red Bull čepicí a s brýlema fakt cením. No, hlavně to fakt vypadá jak ty. Přijde, že to vypadá jak já? Ale to je fakt top. Odprezentuješ tady náš výhled. No jasně. Támhle je oceán. A je krásný. A myslím si, že to je nejhezčí na Kubě. Takže na pláž to máme tak 3 minuty. Very nice. Jsme jí říkali, že pár věcí, kdybychom jeli na Kubu znova, bychom udělali jinak. Rozměněný dolary a vzal bych si surfík. Na čokoládu. Jo, a čokoládu pro místní, protože kdybyste jim dali čokoládu, kterou tady moc nemají, tak by jenom je bouchli štěstím. Se mnou pojďte podívat na to, jak vypadá pláž, co tady máme úplně za rohem od toho, kde bydlíme. Jako ty barvy a písek, unreal. Unreal. Taky musím uznat, že písek a pláž je tady opravdu jako z letáku. No to je pravda. Jídlo jim úplně nejde, ale to zásadní tady je. Na katamarán? Mega se těším na katamarán. Kameraman. Kameraman. Víte, jak se to dělá elegantně? To je zkus? Elegantně budu vypadat jak doktor Zajper. Já jsem teď mega nadšený. Jsi? Jo. Já jsem vždycky chtěl na katamarán. A nikdy jsem nebyl. Nikdy jsem nebyl. Ale jsme tím na těch sítích, jenom doufám, že neprohodím ten foťák tady dolů. Karamarán. Já jsem radši nějaký fun fact. Kalamarán. Kamaramán. Dostali jsme na výběr mezi kuřetem a lobstrem. Měl jsi někdy lobstra? Měl no, ale ne takhle v Karibiku. Thank you. Jako takhle kus lobstra jsem nikdy neměl. Takhle. Bude to znít divně, ale divím se, že jedeme jenom pomocí větru. Vždycky jsem nějaký vyletních lodích, tak vždycky to jenom motorem beru. Vrak tankeru. Já bych tam chtěl, to je jasný. Co bys tam našel? Takový poklad. Třeba jenom poklad, co ty víš? Pane bože! To je mega zvláštní. Jenom je ta lodě celá z betonu. Smrdí to tady o té lodě. Tam prej zůstala cukrová třtina. A proto tak smrdí. Jo, a tam se kazí. To je strašný. A je strašný smrad, ale. Bože! Místo toho, že nás měli dovíst na pláž, nám ukázali smradlavou betonovou loď. Ten tu třtinu nevynesli ven? Nechali tady hnít? Ne, protože byla všech, protože to všem bylo jedno. Jako všechno tady. Tak co, katamarán? Dost dobrý, podle mě. A hlavně po té Havaně. Skvělej čilísek. Kameraman. Děkujem pánům. Nesmyslný sunset. To jsi nejistší, co tady byl? Myslíš? Jo, na 100%. Na rozloučení hezký sunset. Jsem spokojený. Ne, hele, teď vážně.
shodli jsme se na tom, my jsme hrozně rádi, že jsme tady byli, že jsme měli tu možnost. Asi nepotřebuji zpátky. Já taky ne. Splnil jsem si Havanu, splnil jsem si Karibik. Ale stačilo. Děkujeme a co? Odlétáme. Děkujeme, odlétáme dál. Bye bye. A další zastávka. Uvidíte. Jo, daleko. Uvidíte. Daleko, od tu krtoho se Takže děkujeme, že jste koukali. Bye bye.